Tak tohle to je Barrandovská 15. Tady já jsem se narodil, teda ne přímo, že bych se narodil tady v tom domě, ale v Motole v Praze 5. A tady jsem rostl do svých 6 let. Babička s dědou tady dělali služebnictvo generálnímu tajemníkovi Světové odborové federace Francouzi Sajánovi, který tady sídlil, pak tady bydlel Ital Kasadej, zároveň tady bydlel s tím Sajánem a dole v suterénu byl služební byt, babička s dědou, děda tady byl topičem, to tady nebyla, tady ta plynová výtopna, tady byl koksová, poctivá, suterénní kotelna. Tady bylo to základní mystérium mého dětství. Tady jsem uměl skákat zpomaleně na těch schodech, to jsem dokázal, ty schody bohužel, to je totiž ten symbol, takhle je to s tím dětstvím, že jo, je to pryč, je to nedobytné, už se tam nedostaneme. Tady nebyl, prosím vás, takovýhle plot, tady byl normální, s těmi drátěnými oky, jako je tam naproti, bylo to průhledné, bylo tam vidět, teď je to nedobytné, tady to má někdo, já nevím kdo. Odcházím vstříc slunci, které dnes zažilo zatmění. Vzal jsem si troje brýle proti slunci, to se říká proti slunci. Jak vždycky máme něco proti slunci, jak se infikujeme tou představou, že je něco proti slunci. Krém proti slunci, brýle proti slunci. Co pořád máme proti tomu slunci, si vždycky říkám. Štěstí je stav, vnitřní stav. Štěstí je způsob, jakým prožíváš svět a sebe sama. Štěstí je milovat sebe sama. Štěstí je být se sebou. Štěstí je dokázat být sám se sebou a nepřekážet si. To je ohromný štěstí, protože když člověk se naučí sám se sebou vyjít a milovat sebe sama, tak pak je pro něj přirozený milovat ostatní, protože na tom není nic pak složitýho. Když člověk sebe sama nemiluje, nebo nějakým způsobem se nenávidí, nebo je na sebe přísnej, nebo je na sebe hodně kritický, nebo si nevěří, nebo se podceňuje, tak to promítá do ostatních lidí. A většinou se děje to, že příčiny svých problémů potom hledáme v ostatních. Hledáme to tam, kdo nám ubližuje, kdo nám klade překážky, kdo nás podvedl a tak dále a tak dále. A najdeme tam vždycky někoho. Hlavně nemluvit beze zvuku, ticho. Ano, ano, rozumím. To řekni tomu psovi, ať je sticha. Ticho, nevíš, že natáčíme? No. Točte ptáka! Točte ptáka! Už ti utek. Moje zkušenost je taková, že čím víc člověk jakoby nechává proudit, já třeba říkám synchronicita, tomu říkám podle Junga, ale můžeme tomu říkat život, proud života. Čím svobodněji necháme proudit tenhle ten proud, tím... Na motorce minus 5 nebo kolik je, minus 6 a tenhle ten člověk statečně tady jede. Hrdina. Toto je novodobý hrdina. Že vlastně čím člověk svobodně nic nechává proudit ten život, tak tím přirozeněji taky přicházejí ty pramínky z toho proudu, toho života se splétají a přicházejí inspirace, přátelé, věci, knížky, filmy, které nějakým způsobem člověka oslovují, ale hlavně přátelé, lidi se objevují. A najednou se věci odehrávají v jakémsi souladném rámci. Tak jsem se naučil, že prostě je to moje volba, jestli jako chci být šťastný nebo ne. Jde o to najít prostě jeden správný kanál, jde o to napojit se a prostě buď to tam, anebo tam, to už záleží na tom konkrétním člověku, jaký směr si teda zvolí. A toto je kanál, prosím vás, s nějakým reliefem radnice. Tady dokonce je ruka s mečem z otevřených vrat, vykukuje z kanálu. Toto je skutečný kosmický kanál. Já nemám pocit, že bych něco hledal. Jako, já mám pocit, že jsem to všechno znal, že to nacházím. Já to nehledám.
Já si myslím, že když to člověk začne hledat, tak to nikdy nenajde. Vždycky člověk dělá to, co si jakoby naprogramuje. To znamená, když si dá program, že bude hledat, tak to bude hledat. Takhle já jsem chodil na houby. Já jsem hledal pořád houby. Jako dítě. Já je pořád hledal. Já je neměl. Děda měl plný košík, táta plný košík hub. Já jsem se zlobil a říkal jsem, vyměníme si cesty, jako jo. Dědo, tohle to nejde. Já půjdu tam, ty budeš tady. No a děda šel tou mojí cestou a zase samá houba, já nic. Já jsem až v dospělosti pochopil, že já jsem je šel hledat. Já jsem je nešel sbírat. Děda šel sbírat houby. Tak je sbíral. A já je hledal. Já je neviděl. Děda vždycky říkal, tamhle je. Já říkám, kde? Já ji nevidím, dědo. No, já ji hledal. A to je stejný se vším. Takže když to budete hledat, když budete furt hledači, tak nic nenajdete. Člověk to musí chodit nacházet. Někdo hledá štěstí. No, tak když bude hledat štěstí, tak ho nikdy nenajde. Jak by ho mohl najít? Vždyť je všude, že jo? To říkám Don Miguel Ruiz. Všichni hledají štěstí. Všichni hledají krásu, hledají lásku a nevšimnou si, že je toho plný vesmír. Je to tady, tady je to před očima. Že jo. Co chci hledat? To tu je. Nám se to nějak popletlo v hlavě, že šťastný můžu být, až když dosáhnu toho, budu mít tamto, všichni budou zdraví, ble, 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 ble. Pak budu šťasten. Jo? No a je to obráceně. Nejdřív můžu být šťasten. A toto všechno ostatní potom vidím úplně jinýma očima. Potom najednou spousta věcí, která přichází, není tak nepříznivá, jak se v první chvíli zdá. To tělo je vybaveno schopností zažívat i bolest, zimu, pocit prostě nějakého mrazu. A to všechno patří k tomu, k té zkušenosti. A buď to budu odmítat a budu chtít jenom to hezký, takzvaně, jenom ty hezký věci, ale pak nepochopím, co to je skutečná láska. Protože pokud tento svět je tvořen láskou a do tohoto světa patří i ta bolest a patří sem i to hovno, i ta ušlechtilá myšlenka, v tomto těle je prostě všechno. A pak, když já se budu jaksi štítit ho ven a budu říkat, že to jako neexistuje nebo o tom nebudeme mluvit, no tak nerozumím tomu, jak se to celý zkompostovává, jak je to navzájem propojeno. A tento svět je propojen v neskutečných dimenzích. Jsem byl na nějaký debatě, tam jsme mluvili a tam byla taková paní a říkala, já jsem kdysi meditovala na téma utrpení. Pak už jsem byla unavená, tak jsem šla hrabat listí. A jak jsem hrabala listí, tak jsem mezi listím našla papír. A na tom papíru bylo napsáno toto, kdo neumí trpět, musí trpět. To je ono.